Ahoj, co uděláš, když před sebou máš oslabené vlasy, potřebuješ zasvětlit, nejseš si jistý, jestli to vlasy vydrží? Co já používám často ve svém salonu, je Bond Fusion. Proč? Protože mi vlasy opraví během procesu barvení nebo odbarvení. A vlasy dostávají nové disulfidní mosty, které Bond Fusion velmi pěkně staví během procesu odbarvení. Takže jak na to? 1 gram Bond Fusion na 20 gramů hotové směsi. V praxi to znamená 60 gramů barvy, 120 gramů Developeru, tady je 6 a 9 gramů Bond Fusion 1. Míchej. Uplynutý doby působení, jestli odbarvujeme, použijeme samozřejmě Aftercolor shampoo. Pokud tonujeme, hned po mytí jdeme na tonování. Pokud ne, další krok. A ten je jednoduchý, protože použijeme jenom Bond Fusion číslo 2, naneseme to hezky na vlasy, pročešeme a necháme aspoň 5 minut minimum. A když se už staráš tak o svoji klientku a přeješ si pro její vlasy to nejlepší, tak ji musíš doporučit samozřejmě Bond Fusion číslo 3. S tím, že Bond Fusion číslo 3 by klientka měla používat každé 5. mytí. Ano, až 5 mytí vydrží efekt Bond Fusion 3. To slouží jako posílený a udržovaný toho ideálního stavu, který si vytvořil během odbarvení v salonu. Není to špatný. Samozřejmě stává se někdy, že přijde klientka s oslabenýma vlasama a potřebuje to zesilit, ale nechce se barvit. V tom případě můžeš použít Bond Fusion i samostatně. Lehce se pamatuje, jak na to. Bond Fusion 1, 1 díl. Bond Fusion 2, 2 díl. Zamícháš to dohromady, naneseš na vlasy a necháš 10 minut působit. Je to jednoduché. Takže třeba 10 gramů jedničky, 20 gramů dvojky, zamíchat, nanést. Klientka bude ráda. Klientka te bude mít ráda. Klientka te bude mít ráda. What's going on? Je to skvělá pomůcka. Poměr míchaný najdeš v popisku. Používej Bond Fusion. Bond Fusion ti pomůže.